Jelikož jsme natočili hromadu odpadních videí, tak nás s paní Mejsovou zavřeli do vězení. Ovšem žádné vězení není tak velké, aby dokázalo izolovat naše skvělé vtípky a blbé keci. Proto jsme se rozhodli, že vymyslíme velice důmyslný plán a utečeme na svobodu. O dnešní útěk z vězení se postará Mejs Kryplosaurus a 4E48C 0291F34D1F. Zdravím tě. A já si můžu vybrat, kdo chci být? Můžeš si vybrat, buď budeš hrát za Jardu Kováře, nebo za Jaromíra Soukupa. Jo. To děláš ty? Můžeš taky skákat. A čím si to... Jo, to je tímhle. To je ale... Já tě doběhnu. Sebejistý vnitlivý vtipálek a ten je racionálně disciplinovaný, rezervovaný. Ty nejseš ani jedno. Já jsem rezervovaná na celý život už. A už máš 6 měsíců odsezeno. On sedí 6 měsíců tady v té helikoptéře. A jestli budeš hrát za Vincenta, tak budeš podvod pro nevěra a vražda. Paráda. Já mám jenom napadení a velkou krádež, ty jsi větší mafoš. Hazelík Studio Presents. Prison Area, tak se to jmenuje. Tak jsem to chtěla přečíst já. Josef Fares Game. To dělal Josef, Pepan. Je, tady budem bydlet. Tam je stopka, on nezastavil na stopce. Že to by měl dostat pokutu, měl by ho taky zavřít do vězení. A už jsme tady. Tady odvezte ty youtubery. Nás zavřeli do vězení za to, že jsme natočili tolik debilních videí. Já nechci ještě zrovna. Jsi napravo, ty jsi ta nalevo, paní nalevo jsi ty. Co se tady děje, jo? Já na tebe můžu plivnout. Ty můžeš běhat, já nemůžu běhat, já chci taky běhat. Můžu na tebe flusnout? Ne, můžeš mi zamávat. Já jsem tě asi promeškal. Ne, počkej, já už tě vidím. Paní Mejšová přišla, bojí se nahoru, vidíš, já jsem vidím. Ten, co se opírá. Ahoj. Čau. Běž, prosím tě, nebo ti dají podržce. Ale líbí se mi ty moje vepřové kotlety. Ty jdeš dát autogram. Tak já se pane Kováři, můžete se podepsat pro mou manželku. Já vám klidně dám nějakou slevičku na kolagen. Tak co, potkáme se konečně? Můžu jít ven? Jo, určitě. On mě osahává. Taky mě osaháš, prosím. Co mě... Trošku tě osahal. A to bylo maličko. Je, počkej, já jsem to možná nechtěla tak doslova, to osahávání. Co si sedl? On mi otevřel dveře a já jsem si šel sednout. Konečně bude odhalení paní Mejsové. To dáme na Hero Hero. Teď se můžete koukat pouze na moji půlku. Sakra, po mně jde nějaký týpek. Hele, já tě vidím. Jejda. A to všichni uvidí mýho. Já si prohlížím všechny. A to je dobrý výhled, musím říct. Nevypadá sympaticky moc. Dej tomu do držky. Go! Sakra, skončila přehlídka. A Miss 2024 se stává. Tadá! Jo, pardon. Vždycky chtěla vědět, jaký to je být nahej chlap, co jde do vězení. Tak si to právě zjistila. You don't look free to me, man. Počkej, on mě poslal pryč a chci tady má. Já nemůžu nahoru. A kam já mám jít? Oni myslela, že se ztratila ve svým vězení. Oni mě všude odehnání. Ty vole, se netušil, že nejtěžší bude dostat se do toho vězení. Ty prostě si chtěla protáhnout ten gameplay za nahýho chlapa, že? To je úplně jasný. Strašně. Že já tě tam vidím, jak jdeš po těch schodech. Je? Napřed se obleč. Mě tam teďka ještě bydlíš vedle mě. Teď jsem seznámit. Takhle jsme se seznámili s paní Mejsovou, kdyby vás to zajímalo. Ona seděla opuštěná na lavičce. A bude plakala. Ty jsi dole. Co je PTM? Pravé tlačítko myši. To není nic menstruací. Já tě vidím. Já jsem v té lepší skupině. Víš, co jsou nahoře, tak jsou nadřazení těm, co jsou dole. Já bych potřeboval motivačního kouče, tady ten týpek má depresi. Já už běžím. Dostaň se na samotku, tam ti bude líp. And why the hell would I do that? It's nice and quiet. Je tam ticho. Já mu dávám ty nejhorší rady, které můžeš vymyslet. Ty si tam zatím posiluješ, ty vole. My wife left me, man. Ho opustila žena, tyjo. Čím to asi bude? Já to chápu, já bych taky opustila. Běž na samotku, hodně ryb. Musíš jít dát kapry, vole. Já tady cvičím fyzičku a ty se flákáš. Kam lezeš? Já nevím, ale děje se tady něco. Počkej, já to za tebou. Pojď mě pomoct, on je po mně, tady ten nesympatický pán. Kde jsi? Pojď mě zachránit. Jo. Ty jsi tam přidala. Já ti ale moc nepomůžu. Ale teď jsem já jsem teďka unavená z toho cvičení, víš? No to je jasný. Tak makej. Jo. Paní Mejsa, neví, co je LTM. Jako lokomotiva. PTM. LTM. Ty vole, tak quick time eventy. LTM, PTM. Mačkáš obě tlačítka, že? Celou dobu. Jo. Já si opět slyším, jak ta myš jede, ty vole, na to je tvoje, to nemusím dělat já, dobrý. Ty jo. Ty jsi dobrá. Ty jsi naučila tak boxovat. Pelete mele. Co se stane, když neuhnu? Mě to kazí. Jsem umřel. To musíme fakt jako udělat správně. A my teď budeme ti agresoři. Už přišli rozhodčí. Přišli říct, kdo vyhrál tento zápas. Break it up before I put you all in solitary. Do solaterie, mňam? Jo.
salát, prosím. Já jsem vegan. A vidíš, už seš té salátérii. Vypadá to, že zůstala nasraný s chlebem. Aubatez. Ježiš, co tam děláš? Viděla jsi to? Viděla. Já jsem ho bouchl do bříška, aby mu trošku vyhládlo. Já tady papám. What do you think this is? A goddamn restaurant? To si píš. Problémový. Už zase. Bože můj, to je furt dokola, já se furt drhu. Ale já ti nechci pomoct, já chci papat. Poklepat, já ho mám poklepat. Co tam děláš? Ty jsi tam pobíhala jak slepica. Tyhle, to je furt dokola, my se furt drvem tady s těma dementama. Oni chcou poručovat. Já couvám. A asi jsem v prdeli, přátelé. Jo, hajzle, tady máš. Sweet chili omáčku, to je teprve kriplovské vaření. A odpadky, ano, tomu určitě neuhne. To bude Aleš Bejr, podle mě. Jo, jo. Ty pičo. Tak ten jo. Tak ten je hustej, vole. Dobrý, ten hlídač to schytal za mě. Za mě za rajdu. Ona mi dává náplašt. Ještě jednu dávku. A sakra. Zrodil se nápad, já bych si potřeboval utáhnout... Opasek. You can't just walk out of here. Of course I can. To je moje vězení, to je vězení Jaromíra Soukupa. Já jsem tady dobrovolně. Musíš rozptýlit sestru. A já ji rozptýlím. Použij tu taktiku, kterou dělala na začátku hry. Že budu cvičit? Ne, jak schodila po tom vězení. Když jste moje sestra, já jsem váš bratr. I got a sore throat. Já jsem říkal, že rozptýlíš, ne, si poručíš ty vole tady k pivko. Ty se tam válíš a já tady dělám těžký ty. Já jsem to zhodila. Dívej, já jsem tady. Jo. Shit, Vincent needs to do something about that guard. No, musíš rozpílit toho borca. Něco zaspívej třeba. Když něco chceš, tak zatím běž. Ježiš. Look what you made me do. To bude nenápadnej. Nebude si mi nevšiml. Ježišmarja. Ta sestra si nevšimla, že tam neležím jako. Got this throbbing headache. Tam nenápadně procházím, viděl jsi to. To je tak cool, ale to je strašně dobře udělaná hra. Měla jsi vyprávět Jardy Kováře. Maminka volá z kuchyně na svého synka. Martinku, nechtěl bys vylízat misku? No, když tak máme jo. A která miska to letos vlastně vyhrála? Kam já si to mám dát, aby... Do prdele. What's your plan? Co ti potom? But you need to back off. Máš dát zpátečku. Musíš ho jít po zpátku. Tak jak v té kuchyni. But I need to get out of here too. Co mi potom, vole? Vždycky, když jsem viděl obrázek té hry, Way Out, viděl jsem tam ty dva chlapy, tak jsem si myslel, že to je erotický román. Já nemůžu spat. Já jsem náměsíčnej. Trápí tě hemeroidy? Ne, trápí mě měsíčky. Pojď si povídat. Řekni nějaký vtípek. Nikdo není doma. It's my plan. Je to můj YouTube kanál. A je, počkej, to je pro začátek hry. Ježišmarja, kam zase letíme? Už jsme utekli, to bylo rychlý. We got out together. Tak díky, že jste to vyspoilerovali. To jsou spoilery. What's up, Leo? Morgan Freeman, respektive Morgan Prisoner. Tohle je první pracovní místo, kde musíš platit za to, abys mohl pracovat. Uhni, to je můj kámoš. Z toho okna jsem se vyšral. A co se tady stalo, že to tady je pohovněný? To je dehet. To je tvůj nehet. To měl někdo tolik špíny za nechtama? Fuck. Keep forgetting about this. Já jsem úplně blbý, já zapomínám, že přede mnou jsou sračky. Do prdele. Guard, my broom is busted. Ono se to samo zlomilo, pane. Not too bad, are you kidding me? Co tam chodíš? Ty vůbec nepracuješ, běž něco udělat, teď ne? Teď jsem tady dechtila, už mě to nebaví. Holy shit, man. Já se furt pobíháš. Já už jsem dechtovala, je to smrdí. Jsi tady zbytečná úplně. Smrdí to jak... My broom is broken. No. A ty kam máš jít nahoru, kde seš, tak když tě potřebuje. Jo, já mám nahoru, já kadím, narušně, já tady kadím. I got you a new broom. Come here. Co mohla s obličem ten hlídač? Hej, hoď mi to a pak si to vyřeš sám ten problém. You should get some beers. What? You know, some nice cold beers. Já vyjednávám pivko, to je jediné, co mě zajímá. Think this is a restaurant? Ach jo, kdyby nám to pivo dal, to bych možná odsud ani neutíkal. Bych tě tam nechal. A už jsi dole? Jako těžko, když on tam stojí, ne? Já jsem ti ho rozptýlil, co tam ale děláš? Ale ty, já vyšel pro to pivo. Ty jsi tam nenápadná, ty vole. Hoď mi to a ale vyřeš ti to. Ale ti nic nehodím. Jelej, hoď mi to. Hodím ti to do prdele takhle dá. Já nevím, jak mám pomoct, Vincent. Takže ty jsi to měla udělat, ne já? Z to odsedu já přicmrdávač. Tady jde, pozor, on tam jde. Pozor, jde tam, pozor, jdi pryč od tam. A jo, uteč celý, mě to píše, že mám utíct. Teď tady nechám. Ty vole. Poklepej, poklepávaj. Ty vole, já to teda likviduju. Jsi moc hodná, že mi pomáháš v útěku z vězení.
Nemáš záč. Budu na tebe pak hezky vzpomínat. Pošli mi dopis. Pošlu ti dopis se samolepkama, se Spider-Manem. Hey guard, can I ask you a question? Ty si mu odpovídáš. Jsem hotovej. Hej, jsem hotovej. Podám ti nářadí, můžu? Je, ty to budu dělat jako já. Co jsi to udělal? To jsem asi posral, jsem ti chtěl podat to nářadí. Já to nebudu dělat celý znova. Tak šup, vem, těle, já to držím. Mě to nende. Voděj tu ruku. Voděj tu ruku. Tak co děláš? Ty jsi, to nes, ty jsi mi to nepodával, ti Lemro. Celý to nešlo. Já nič, já muzikrant. What the fuck? Teď už byl daleko. Se s mě furt prohlížíš, ty vole, jsem tak zajímavý. Seš? My vypadáme hrozně nenápadně, že? Jak jsme takhle oba? Já tam tak jako, ty se poškrabu na hlavě důležitě. Tak teď se schovej honem. Ne, no, ne, tak... ne, dělej. Co děláš? Dobrý, poklepala jsem. Poklepala jsem si ho. Elio, yeah, I'm done. Jsem hotovej. Doklepal jsem. Dokadil jsem. Damn, the smell, man. Ty to tady smrdí, možná smrdí mi nelez prdel. Když mi nepolezeš do prdele, tak... Co my, jako my jdeme kam, ty vole, my jdeme opravit klimatizaci, nebo co? A nám teďka nepoteče teplá voda, ty vole. To nebude erotika ve sprchách. A my máme zastavit větrák. A myslím, že jim bude pak horko, ale všem. Když rozbijeme větrák, tak nebudou mít jak větrat větry. Ale jsem si vyčurat. Jakože ve hře, nebo? Ne, jakože doopravdy. Tak počkej, ty jdeš na hajzl. Paní Mejsová mě tady nechala. Jako nos má solidní ten týpek. Tímhle nosem by se dali aj louskat ořechy možná. Je to neudržím už. Paní Mejsová si nasaze sluchátka. Já už jdu, utržené sluchátko mezera. Don't let it go. Let it go. Ty jsi špiča. Já tě při každé možné příležitosti podržím, neboj. Jo, to určitě. Ty mi podržíš, no. Já tě vždycky podržím. Když bude potřeba, a pak mi to utrhneš, to je jasný. Podržím ti tyčku. Jelej, poles. Dobrý záběr na zadek. Ten tvůj to sice nepřekoná, ale... Tak dělej, ty poles, jak toho stojím, ty mě pak ještě buzeruješ. Je, paní Mejsová zase žehlí. Já to nenávidím. Co děláš? Chceš tam vlézt? Co je tvoje jméno? Leo. It's not here. Jo, takhle jsem ho měl přesvědčit. Já jsem vůbec neposlouchal, teď co mi říkal. Ale já už jsem vevnitř, co tam děláš? Já už jsem schovaný. Haló. Já už jdu. Tada! Bas! Lekla se směr. Ty na mě hážeš ty špinavý? Jo, poblízce. Hurry, put in more sheets. Já vím, že chceš víc šiců. Já ti dám ještě další šici. Ještě ti dám šic. Já se můžu přikrýt. Já ti hodím ještě šic. Já ti to chci dát všechny šic. Já jsem nepotřebuji tolik. Já ti dám úplně všechny šic. Já teď budeš šmrdět, já se tady udusím. Máš se dostat do zadní místnosti. Do tvojí zadní místnosti. Čau, vezem šic, smradlavý šic. Já se schovávám. Alright, looks good. Tak to jsou pěkný hovna. Get out of the way. Kam mě veze? Já nechci do pračky, pan on je jde dovést do pračky. Což mi to udělala od něj, kam veze? Já jdu do spalovny. Ty postěrada byly tak posraný, že už se nebudou prat. Počkej, jsem vylezl ven. Já tady kradu prostěradla, aby jsme až odsaď utečeme, aby jsme nemuseli kupovat, víš? Co tam děláš? Já jsem se teďka podíval na tvou obrazovku a vidím, že tam neseš nějaký primálek, jdeš malovat něco, nebo? Zase mi laguje, paní Mejsová. Oni se, buď se ti tak třepou ruce, nebo se laguješ. Now we need to put the sheets into it. Musíme tam dát prostěradla. My potřebujeme skočit do té jámy a chceme, aby to bylo měkký, víš? Tady máš prostěradlo. Yeah. Tak si ho vem, ne? Já mám nalepený na ruce. Co ty máš nějaký lagoš. My jsme zalagovaní. Ta hra je úplně zabugovaná, musím dát ten fan. Myslíš, že když tu hru jsme dostali zadarmo a máme ju 4 roky v knihovně, že dostaneme refund, že nám vrátí těch 0 korun, co jsme za ní utratili? Not really. Tak čau. No. Počkej. Já jsem tam chtěl vlíz. Ty svině, já jsem chtěl jít první. Haha, jsem lepší. Jsi lepší, vlastně to testuješ, tak to je dobrý. It's pitch black. We need a light. Potřebujeme světlo. Seru ti na to, jdu dolů. Teďka ty musíš vole. Najít světlo, je to na tobě. Já tady budu čekat, jo, na jsi tebe. Jsi posrár. Je tady baterka hnedka. Já vůbec nic nevidím, tady vůbec není žádný světlo, dívej. Děkuju. A co jsem tady vypustil? Hovínka? Asi jo. Jo, už tady nejsi to hovínka. God damn it, this water smells like shit. Aha, tak jsou. Well, it is shit. Okay. To je blbý, já si z toho nemůžu dělat srandu, že jsou to hovna, protože to jsou fakt hovna. Fuck you, man. Nefakuj mě. A já nechci být instalatér, sakra. Je, takže já to oddedřu a ty si na to koukáš, chápu no? To správně. Ty... Já ti svítím. Navál. Vincent, dej mi to. Hand me the flashlight. Okamžitě. Tak jo, měj se hezky, s Bohem. Ne. V podstatě neexistuje vězeň, který by někdy utekl z vězení, aniž by se aspoň trochu zamazal hovnama. Ne, vždycky musíš jít přes hovna. Nejjednodušší dostat se z vězení je přes kakánky. Kluk s kamením. Ne.
nebyj mě. Čup. Co děláš? Piju pivo. Co děláš? Jdeme. Chlastám. Musíme se synchronizovat. Takže či. Nenám takové. Tak dělej. Sakra. Můžu ti posvítit na šulínka? Tyž tady ty, takže tady jsou krysy. Víš, proč se bojím myší? Protože žerou svoje hovna. Každý živočich, co žere svoje hovna, mě trochu děsí. A i ty můžeš žrát svoje hovna, když bys chtěl. Oh, fuck. It's too high, man. To si pamatuju, to budem o sebe otírat svoje prdýlky. Just remember to push against my back. Šulínky máme vepřu, tak se nemůžeš bát. Jako lepší, kdyby to mě ani naopak otírali se předkama. Jo, yeah, piča, tak jo, no. A ty to sereš. Okay, okay. Já jsem se málem trefil, viděla jsi to. Počkej, jsi nějaká dobrá, on se to zužuje. Všimla si, že se to zužuje. Oni mají konečník se zužuje. Oni mají stažený půlky. Ty vole, teď jsme dobří jak svině. Já se to nestihla teď, počkej na mě. Okay, all right. Počkej, ty jsi piča. Ty tak vole. Jsi normální, ty jsi to posrala úplně. Ty jsi to posral, nepočkal. Dělej. Já jsem chtěla být venku první. Prdele, co děláš? Vidíš, že jsem ožralej, ne? Už kurva. Dělej mačky to. Já jsem vychlastal 3 piva, než jsme se rozhodli utíct do vězení. Do vězení. Vidíš, já utíkám do vězení. Já jsem úplně na sračku. Tak to pak úplně chápu, když my utíkáme do vězení. Tak jdem nahoru. Já ti bych chtěl teďka mohl zhodit dolů. Chceš ho zmáš jedno tlačítko? Tlamítko. Skunda. Ty jsi škunda, proč to nemačkáš? Proč mi nadáváš? Ty mi řekneš, že jsi škunda a já ti nadávám. Já jsem něžná křehká bytost. My pak patříme do vězení jako. My jsme si rovní. Když mi řekneš tak kundo, jsme? Tak jaký řeknu kundo? Kde mám kurva ten montážní klíč? Jo, on se vždycky vrátí. Počkej, oni se vrátili dolů. Oni se vždycky vrátí pro to, co potřebují. To je debilina, takže my jsme zpátky ve vězení. Vidíš, my jsme utekli do vězení, já ti to říkal. Jestli ti dívám na zadek. To nejsem já. Aha. My totiž vždycky... Promiň, teď se ti dívám na zadek. Ne. Všiml jsi, že jediný, kdo tady pracuje, jsem já? Všiml, no. Hey, that's my ranch. Sorry. Já se jen půjčím. Dívej, hele, já ho rozptýlím, zeptám se ho, co je za den. Já jdu podívovat. Běž to vzít, dělej. Ahoj, vidíš mou ruku? Ne, vidím tvou prdel. Vidíš tu ruku? Kdyby jsi mi tam nasrala, dala mi hovno, vzal to hovno do ruky. Ty jsi debil. Můžeš mi říct, proč jsi takový degen? Já jsem ho chtěl propašovat zpátky. Já jsem myslel, že to pronde. Já nevěděl, že to jsou pípací vrata. Kdyby to prošlo, tak to pronde přece rovnou, ne? A jo, vlastně. Co chceš? Tak dík. Jsi to dala do šulínka. Že pak budu čurat kovový. Jo, budeš pak čurat nářadí. Co děláš? Hoď to do... Jsi šprdeli. Oni zjistili, že jsi to ukradla. Dej mi to, dělej. Dělej, dej. Tak to je pěkně sníky. Jo, a to schovám za hajzlíka. Hey baby, you good? Co? A sakra. Ty máš starou? Jo, no teda. Já jsem ti to zapomněl říct, promiň. A sakra. On je pěkně tlustá, tak to taky nechci. Co tak? Ty jsi žrala to chili con carne, že? Já nechci teďka hrát za tu paní. Ona zabrala moji půlku. Myslíš, že budu muset porodit to dítě? Budu muset mačkat kve, kve. Pelitemele. Tak ty se tady cpeš, ty prase jedno. Je to dobrý? Bude nasranej. Skurvený špagety. Konečně jsme nahoře, ty vole. Já jsem se bál, že budeme muset dělat celý od začátku. Jestli nám upadne, už jsme bez šance. Slyšela jsi to? Co je, mě to spadlo. Jsi degen. Voní po konvalínka. Co mi čukáš ku prdeli, ty prase? Oj, Vincente. Já už jdu. My musíme počkat na blesk, že? Určitě. A jak se jmenuješ ty? Já jsem Leoš Mareš. To je fakt záživný. Tam sledujeme, jak hrajou karty. To je On tam má osmičku a dvojku. Já mu to řeknu, já mu půjdu říct, že má Mariášovi pokr. Já budu první. Tak já se tě předběhl. Mohu ho mráčit? Tak jo. Hajzle. Ten je možná omračený na celý svůj život, který právě skončil. Já se si škytl přesně tu chvíli, kdy on vyskočil.
Mně se chce čurat. Nechoď čurat. Myslíš, že se vyčurám z té střechy, že se to o ní nevšimne? Ne, chčije, takže je to v pořádku. Ono chčije, oni ani nepoznají. Co prohlížíš, se učíš zeměpis, doháníš základní školu, kterou jsi nedodělala. Já si motám. Nechceme u tý zvězení náhodou. To piče. Tak to nevyšlo. Já tam nejsem, ale. Mám ho jít zavraždit? Jen omráč. Vlastně vrah jsi tady ty v té skupině. To já jsem křivě obviněná. Ty jsi křivě obviněná, protože máš křivý záda. Tak já jdu na to. Kam jdeš? Na to jdu. Tak se měj, řekni. Na to. Řekni, jak to tam vypadá, je to pospěj dobrý? Pospěj si, Flope. Je tam dobrý? Krásný to je tady. Sympatický. Jdu za tebou. Chytám. Tak nechytám. Tak ty svině, ty byla tak těžká, že jsi to ulomila. Jejda, a už nás mají. Klepu, jo? Les, klepu. Lezu. Dobrý. Oh. Tak to je krása. Ty jsi tak hodná. Já vím. Hej Vince, klepej! Klepo! Já ti poklepu šulínkem do hlavy, jdeme. Dělej. A sakra, tak tohle bude teďka napínavý. Aha, já jdu blbě asi. Výborně, tady přes kmen. Ty jsi mě utekla, ty svině! Dělej! My závodíme. Jo, nezapomeň skákat. Au, jak se skáče? Až jsme venku. Aha. A to je konec hry? Asi jo? Nice, tak jsme to dohráli, tak to je dobrý. Bylo to fajn, ale vítězství. Tento hotel ode mě získává pouze 2 hvězdičky za velice nesympatickou obsluhu. Dámy a pánové, z vězení jsme sice utekli, ale naše dobrodružství je teprve na začátku. Za cestou ke svobodě toho ještě zažijeme hromadu a budeme moc rádi, pokud se k nám přidáte i v dalším videjku ze hry A Way Out. Like a komentíček nás moc potěší a motivuje nás do dalších společných videí. Za mě i paní Mejsovou děkuji za vaše sledování. Speciální díky patří našim hrdinům z Hero Hero, bez kterých by tato videjka nevznikla. Těšíme se u dalších videí, mějte se hezky a nazdar, kryplosauři.